Serum, serum. Teď. Ne, ne. 7-9. Kluci vedou 9-7. Teď. Kluci vedou 11-7. Připravit. Ale on se jenom jednou rukou, David. Ne, to bylo dobrý. Je to 9-11-8. Připravit teď. 11-9. Připravit teď. 11-10. Připravit teď. 11-13-9. Připravit teď. 13-10. Připravit. 13-11. Teď. 13-11. Ne, ne, ty minka vyběhla, je to 15-11.